Takový pěkný chleba jsem našel u Galiu a drží ho Markétka Labizňová, která je z náměště nad Oslavou. Markétko, tak jen trochu něco řekněte k tomu chlebu, že prý je zajímavý ten chleba. S čím je zajímavý? Co tam je? No, protože je z březnické mouky a z domácích škvarků, který si děláme v naší restauraci. Tak. Propagujte vašu restauraci, tady vás Česká televize, nikdo nebude blokovat televize Nova, tady mluvíte dovolna. No takže chleba, a je velký zájem o ten chleba, vy ho pečete? My ho pečeme, dáváme ho k jídlu. No, kam ho dáváte? No k jídlu, jako... Já, že to Lidlu. Ne, k meničku ho dáváme k jídlu. A prodáváme ho, když si ho někdo objedná, tak ho prodáváme pro velký zájem. Tak velký zájem, protože já to tady vidím, 875 krajíčků. No tak ukažte, jak vypadá, když se to rozkrojí. To jako mám rozkrojit? No, ukažte, jak vypadá. Si to tam bude vidět. No, máš rozkrojené, ne? To je to samé druhý. No, ten krásně se dá rozkrojit. A je chutný velice. Kolik stojí takový chleba? 30 korun. 30 korun. Vypadá. No. Tak děkuju. A vozíte to jak daleko? Až do jakých kilometrů od nám? To nevozíme. Ne? Objednávka po telefonu. Aha. Můžu si přijet. No tak to řekněte to. Číslo telefonu. Mluvte. Telefon nevím. Nevíte. Tak je to v pekárně v náměstí na Doslavu. Restauraci. V restauraci teda. Restaurace na statku. No, tak konečně už jsem to slovo dostal. Takže děkuju zatím.